Vítám čtenáře Model Hobby magazínu a také diváky našeho YouTube kanálu u dalšího dílu v rámci rubriky Tiskneme 3D. Tentokrát máme projekt číslo 5.0, který se dělí na tři podprojekty. 5.1 to bude v podstatě tady ta šupléra, 5.2 to bude tato vrtačka, ruční vrtačka, a 5.3, což je tato trofej. A za chvíli se na to podíváme blíže, samozřejmě uvidíte v tomto videu i to, jak se připravovaly podklady. A co je zásadní, je to, že my jsme poprvé v rámci naší rubriky a v rámci našeho 3D tisku použili materiál, který jsme ještě neměli. Z firmy Prusa Research jsme obdrželi na testování materiál Flex, což je tato zelená součástka, a také materiál Brasfil, což je filament s příměsí Mosazy. To z toho máme vytištěnou tady tu trofej. Tu trofej jsme si našli v databázi programu 3D Builder, který máme standardně ve Windows 10. A tak to vypadá po vytištění. Ještě to není vyleštěné. To samozřejmě také připravujeme. Konkrétně, jak vypadá ten vyleštěný produkt vytištěný, bude publikováno na stránkách modelmagazin.cz, a to pátek 29. dubna. To je den, kdy vychází aktuální číslo Model Hobby magazínu číslo 5 v tištěné podobě. A právě v tom čísle 05/2016 najdete samozřejmě také podrobnější informace o těch tištěných produktech, respektive projektech, a nějaké další bližší info. Nyní se tady pojďme podívat na jednotlivé ty projekty samostatně, řekneme si, co tam bylo za úskalí, případně co se pokazilo, a také to, zda to funguje. Toť v tuto chvíli vše, pojďme na to. Naším prvním projektem tedy je tato šupléra, chcete-li posuné měřítko. Na databázi Thinkiver jsme ji našli ve dvou verzích, jedna je se stupnicí v milimetrech od 0 do 100 a druhá je ve verzi se stupnicí v palcích od 0 do 4 palců, což v podstatě odpovídá zhruba těm 100 mm. A my jsme si zase vytiskli tu šupléru dvoubarevně, respektive barevně šedivá je tady ten prstenec okolo té šupléry, a červeně jsme udělali tělo a posuvník. V článku, který je v časopise, uvádím, nakolik nás tato šupléra vyšla, takže vám to nechám jako tajemství, abyste brouzdali na stránkách Model Hobby magazínu, ale zase na druhou stranu jsem tam slíbil, že na videu ukážu ten problém, který nastal. Problém je v tom, že ačkoliv je doporučeno ten PLA materiál, tak se nám ulomila tady ta placička. A ta placička vlastně je od tohohle toho posuvníku, na který se musí navlíct ten prstenec. A to je právě ten problém, protože samozřejmě vy potřebujete, abyste to navlíkli, trošku stlačit ty dvě pacičky, a při té příležitosti nám to prasklo, což je škoda. Na druhou stranu je to v zásadě jedno, protože šupléra i tak pracuje tak, jak má. Samozřejmě bylo by hezčí, kdyby to, se to nestalo. Máme tady samo to měřítko zde na těle šupléry, a potom ještě zde máme tedy miniaturní stupnici, kde si můžeme odečítat detaily. Já teď ukážu například, máme tady špalek, nevím, jestli to bude dobře vidět, tak si ten špalek změříme, schválně, co nám řekne potom šupléra. Mně teda tady vychází 3,2, respektive 32 mm. Tak se pojďme podívat, odšroubujeme si tu šupléru, jak vidíte, šroubováním to jde velice hezky, takže stále to funkční, i když tam chybí ta jedna pacička. Funguje to parádně, ty závity, musíme teda najet dostatečně to pomalejší než klasický šupléry posuvní, ale jinak by to asi nešlo, tak ještě musíme. Tak, ještě. Stlačíme a mě to teda ukazuje bohužel 31. To znamená, máme zde zhruba milimetr úskok, ale i tak si myslím, že to je docela dobrý na nějaký takový ty hrubší měření, když šupléra se používá na detailnější měření, si myslím, že by to nemuselo být od věci. My jsme to samozřejmě tiskli, protože nás to zajímalo, jak to celé vypadá, jak to celé bude fungovat,
A jak jsem zmínil, došli jsme k závěru, že ta konstrukce je moc křehká. Nevím, jestli by pomohlo to vytisknout z ABS, a možná ano, anebo potom z PETu, který je možná více odolný než ten PLA na nějaký to hrubší zakázení. Chtěl by to být něco pružnější materiál, ale ne flex, a potom si pochvíle za chvilinku u ruční vrtačky. Takže tolik k naší šupléře. Před sebou máme tedy projekt 5.2, což je naše ruční vrtačka. A dříve než se pustíme do vrtání, tak si dovolím pár slov. Vrtačka se skládá ze 4 částí. Tisk byl bez problémů. Náklady na tuto ruční vrtačku se vyšplhaly až na 9,30 Kč, kdy zhruba koruna je za elektřinu a zbytek je za materiál, jelikož ta vrtačka váží nějakých 15 gramů. Co se týká samotné konstrukce, přijde mi to relativně vtipné. Jak vidíte, ten dřík se docela posouvá bez problémů. Zde tohle kolečko, vlastně, které se má potom protáčet v ruce, tak to bych chtěl buď trošku promazat, nebo ještě trošku spilovat. A co se týká té hlavice, tak tam jsme narazili na jeden docela zásadní problém, protože opět se ukázalo, že jde o velice křehký kousek, materiál, a tady ta pacička té hlavice se nám ulomila. My jsme zkoušeli, jak jsem popisoval v článku, nový materiál Flex. Je opravdu vtipné tisknout gumu. Jak vidíte, ten materiál je opravdu gumový, dá se s ním dělat téměř cokoliv. Bylo by to tady ideální, a dokonce to sedí i tady s tou hlavicí, není problém, nebo respektive s tou zašroubovací hlavicí, ale problém by teoreticky mohl být, kdybychom vytiskli ten díl stejně dlouhý, jako máme tělo té vrtačky klasické, zda by potom se moc nepružil, což by nám při té práci tady tím posuníkem asi nedělalo moc radost. Takže tam je možnost jakoby zvětšit tu vrtačku na zhruba 150%, kdy se dostane nějakých 18 cm, takže to bychom se posunuli o asi 6 cm na výšku, tím by se zvětšila i šířka a pak by se teoreticky i zvýšila pevnost tady těch dílů. Co se týká vrtáků, tak samozřejmě maximum je nějakých 6 mm, protože tady mám 8mm vrták a ten už tam neprojde. Při zvětšení té vrtačky, jak jsem popisoval, by samozřejmě byla větší i tady ta díra, teoreticky bychom tam dostali i větší vrták. Na druhou stranu i tu šestku nadspat do těch paciček je celkem problém, takže my si tam nasadíme tu čtyřku. Zašroubujeme. Vrták drží, nasadíme otvírák a zkusíme tady, jestli vrtá nebo nevrtá. Tak, já jsem tady už si něco předvrtal s touhletou vrtačkou a teď teda, že mi to tady bude ujíždět, tak zkusíme, jestli to funguje. Tam je teď problém, že se mi právě neprotáčí ten horní a tady ta čepička, ale jak vidíte, tak vrták se zakusuje. Je to spíš taková legrace, určitě to není pomocník do dílny, ale něco určitě vyvrtat dokáže, spíše do nějakého měkčího dřeva. Takže jak říkám, je to spíš taková věc pro legraci. Před sebou máme naši trofej. Poprvé jsme tiskli materiálem Brasfil, což jsem zmínil v úvodu. A ta trofej je docela hezká, musím říct, a že se těším, až to vyleštíme do toho mosazného lesku, jestli se nám to samozřejmě povede. Všeobecně ta mosaz by se mohla uplatnit i v tisku detailů pro RC modely, anebo i statické makety lodiček historických, kde ta mosaz byla hojně používána. A nevím, jestli my jsme udělali něco špatně při tom tisku, ale při sundavání se nám jednoduše takhle a odlepila ta jedna z vrstev, ale nám to nevadí, protože naštěstí ještě zbylo tohleto. Jak jsem zmínil, to, zda se nám to podaří vyleštit a jak, budeme publikovat na stránkách modelmagazin.cz, a to 29. dubna 2016. A
Já bych ještě tady jenom řekl jednu takovou věc. Ta hmotnost je opravdu cítit. Je to i potom poznat na tom, že výsledek váží 43 gramů. Filament Brasfil s příměsí Mosazy je vlastně ten nejdražší, co je v současnosti na našem trhu dostupné pro reprap tiskárny. Nesrovnávám to s úvozovkách kartridžema pro tiskárny automatičtější, než jsou reprap tiskárny, a stojí 1599 korun za 3 čtvrtě kila. Takže vlastně ta cena za 1 gram je více než 14násobná oproti například PLA nebo ABS. A díky tomu se nám cena vyšplhala na nějakých 91 korun 70 za tuto srandu za materiál. A co se týká tisku, ten trvá zhruba 3,5 hodiny, takže to je už zanedbatelných 175 Wh a pár halířů na elektřině, ale ten materiál je prostě drahý, s tím nic nenaděláme. Spíš asi si budou uživatelé 3D tiskáren filamenty s příměsí Mosazy, případně bronzu a mědi, které jsou také v nabídce a jsou ku podivu levnější než ta Mosaz, tisknout spíš nějaké menší věci, detaily. My jsme původně chtěli tisknout šachy, ale to, do toho jsme se raději nepustili, protože firma Prusa Research nám sice poskytla filament, za což děkujeme, ale zase ne tolik metrů, kilometrů, abychom z toho mohli natisknout šachovnici a šachy. Tak, takže to je toto. Uvidíte, jestli a co z toho vznikne, až to celé rozleštíme. Doporučen je brusný papír různých zrnitostí pro různé fáze toho broušení. My se pokusíme dodržet ten postup a budeme o tom informovat potom na stránkách modelmagazin.cz. Takže naší šupléru jsme si našli opět na Thinkiverse, vytvořili Lobo CNC, a to už v loni v květnu. Tady samozřejmě máte přehled všech položek, které jsou ke stažení. Je jich trošičku více, ačkoliv se šupléra skládá ze 4 součástek, a to proto, že si můžete zvolit mezi stupnicí v milimetrech nebo v palcích. My samozřejmě, když si přepneme tady na slicer, tak už máme naimportovaná obě dvě těla té šupléry. Tady vidíte stupnici v milimetrech, tady vidíte stupnici v palcích. Co se týká nastavení, tiskli jsme na normál PLA, naším Prusa i3 originál. Jak jste viděli v předchozích minutách, tak samozřejmě tam byl problém s tou křehkostí zrovna tohohle z toho dílu, a ačkoliv tady tvůrce doporučuje tisk na PLA, takže nevím, kde nastal ten problém. Zvětšit se to bohužel nedá, protože tam samozřejmě už bychom neměli tu stupnici tak, jak má být, aby to bylo přesné, relativně přesné. Toť asi k té šupléře. Nyní se podíváme na druhý projekt, tím byla vrtačka. Vrtačka je docela vtipná, opět se skládá ze 4 součástek. Žádné jiné varianty zde nejsou. Opět je doporučeno PLA, tož jsme také tiskli, a tam jsem se opět zase pozastavoval nad tady tou hlavicí pro uchycení vrtáků. Samozřejmě dalo by se to zvětšovat, protože když si tady naimportujeme tu vrtačku, tak v podstatě zjistíme, že má výšku okolo 116 mm nebo 117 mm, takže samozřejmě my bychom mohli tuto vrtačku zvětšit na řekněme 150%, tím bychom se dostali na nějakých 175 mm, budeme-li chtít být ještě víc, tak zkusíme 165% a už jsme na 192 mm, stále se nám to vejde do té tiskové plochy, která je 20x20x20 cm. A samozřejmě byste museli v rámci toho zvětšení zvětšit, tady máme uvedené to zvětšení, zvětšit i ty ostatní součástky. Opět tisk PLA, nastavení normální. Nyní se ale podíváme na tu trofej, kterou jsme si tiskli z toho nového materiálu Brasfil. Tu jsme si našli tady v databázi programu 3D Builder, který je zdarma v Windows 10. Ta trofej je relativně hezoučká, myslím si, že se docela povedla na to, že je to zdarma projekt v počítači. Takže tuhle tu trofej si samozřejmě naimportujeme sem. Máme ji zde. Ta trofej sama o sobě je vysoká 54 mm, je to malé, my jsme
to tiskli na 200%, aby to bylo o trošičku větší. Když budete tisknout, tak nesmíte zapomenout tady zvolit Brass Bronze Fill, to znamená nastavení Prusa Research, Prusa E3 tiskárny, tak aby jsme tam měli ten Color Fab Brass nebo Bronze, a tady už se nic nevolí. Pak se to vyexportuje a samozřejmě tiskne. Nastavení tiskárny je stejné jako u běžného PLA, takže z tohohle pohledu žádný problém. A já jsem ještě předtím zmiňoval ten materiál Flex. Nebudu si sem nahrávat znovu tu vrtačku. Při tisku z materiálu Flex je nutné nastavit několik parametrů. To znamená, tady v první verzi dáme Print Settings Flex, dále nastavíme filament, což je opět Flex, a do třetice nastavíme tiskárnu Flex. Díky tomuhle tomu se nebudou stávat nějaké problémy během toho samotného tisku, což mě se stalo, neboť jsem zapomněl právě tady dole zvolit to printer Prusa E3 Flex. Na mašině jako takové, nebo na tiskárně, potom nastavíme v předehřevu materiál Flex a tím by to mělo být všechno hotové. Vyexportuje se do G-Codu a je hotovo. Takže to je asi všechno, co se může říct k těm přípravě podkladu, na co si dát pozor, a děkuji za pozornost.